Vítám vás zpátky, jsme tady po deathmatchi, máme tady dva účastníky, prvním z nich je Max Green. Maxi, jak ses připravoval, bylo to pro tebe těžký nebo cítil ses dobře, pověs nám vůbec o tom, jak to bylo, protože je to atypický, pět lidí proti sobě, pověs nám o tom. Ale bylo to hodně náročný, protože jakož já jsem chodil jak do práce, tak i na tréninky, to znamená, že ráno, když jsem měl ranní, tak se šel k Martinovi Parlagimu, jo, a když jsem měl obráceně, znamená, že měl odpolední, tak hned po práci, unavený jako kráva, jsem šel s jedním člověkem jménem Palo Jurik, který mě trénoval po půl jedenácti, pak jsem v 11 hodin jsem šel do jeho baru, tam jsme trénovali, prostě ukazoval mi hmaty, všechno a fakt jako pomohlo mi to a byl jsem jediný, kdo šel po denim. Můžu ptát, zmínil jsi práci. Co to je za práce? Je to náročný? Můžeš se k tomu vyjádřit, promiň? KFčku udělám, bylo to náročná práce, jak psychicky, tak i fyzicky, ale snažím se to nějakým způsobem kombinovat. Kukis, stejná otázka na tebe. Pět lidí proti sobě. Nikdy to tady nebylo. Jak ses připravoval? Je to novinka? Já se nepřipravoval, protože já jsem nastoupil na short notice, protože slova den před zápasem, místo Brunsley. Jasně. Ale jako první, že jsem trénoval ve svém gymu ve Stanford Academy, takže jsem jako něco už sobě měl, ale prostě bylo to prostě o tom improvizovat, přemýšlet, dostat ty plány a tak. Chci zeptat, měli jste nějakou taktiku, spolčil se s někým, napsal se někomu zprávu, hele, pojďme my dva proti někomu, nebo tak něco, nebo jsi byl čestný a s nikým ses nedomlouval? Ale původně to bylo tak, že já jsem šel původně Brunslíkem, Matoušem, s Lakem, domluvený tím, že půjdeme na Dennyho, jo, pak se to změnilo a pak jsme se tady s Kukisem domluvili, tak jsme se domluvili s Kukisem, že prostě prvé po denim. Kukis, stejná otázka na tebe. Bylo to na poslední chvíli, ale měl jsi s někým nějakou domluvu, že budete prostě, bylo to tam vidět v zápase, šli jste proti denimu, bylo to domluvený před zápasem? Jo, bylo to domluvený, ale ještě k tomu jsem to s mojím plánu, že nasadím denimu brouka a kukuska na svoji stranu, ale nakonec to, co jsem říkal Mariovi, to nakonec teda splnilo, trošku v jiné formě, než jsem původně myslel, ale ano, nakonec se dal s Denim v finále a zvěřil jsem mě jako vítěz. Super. Ve finále, komu jsi fandil? Denimu nebo Kukicovi? Řekni pravdu, já ho zadržím, jestli jsi fandil Denimu, já ho zdržím, řekni mi to. Ale popravdě, když jsem čel z té klase ven, tak jsem věděl, že Kukis to dá, protože je nejvyšší frér. I když má uvozovkách ten autismus, tak je mu přepne a jede. A to proto cením a fandil jsem mu. A říkám, děkuji ti kámo, že jsi to vyhrál. Byl to respekt od tvýho spolubojovníka. Co se vyjádříš? Přeješ mu to stejný nebo jak to vidíš? Řekni mi. Já mu taky přeju, aby jednou si ten zlatý pohár odnesl. Takže chci zeptat, je možný někdy v budoucnu, že uvidíme vás dva versus nějaký dva lidi? Kdokoliv, vyjadřete se. 2v2. Že byste se vy dva spojili proti někomu? Asi úplně ne. Asi ne, protože hele, máme se rádi, je to člověk, který prostě dělá něco, co ho baví, jo, ale co chci říct, ještě jednu věc, ty lidi si neuvědomují stále to, že prostě v tom kleci, co my zažíváme, oni zažijou, jo, to, že někdo zbije, venku, tam je to něco jiného, ale v kleci musí mít někdo koule, a to jsme právě měli, a díky tomu, že jsme měli ten deathmatch, tak si poděkovat všem fanouškům, lidem, ale i Kukicovi, který to vzal aspoň na poslední chvíli. Má u mě kurva respekt. Dámy a pánové, to byl Max a Kukis. A je tady nikdo jiný, než... Ahoj, jsem Honza. Je to Honza. Honzo, jak se cítíš, že ti zrušili zápas? Vlastně jako je to, ty jsi chtěl bojovat a nic. Jak se o tom cítíš? Máš nějaký
vzkazl si mu, co chceš říct, nebo pověz nám o tom. Ale mrzí mi to, ale věřím, že na další zápase se to určitě povede. Budeš teda se připravovat a usilovat o další zápas? Ano, budu se připravovat, nezdám to. Chci zeptat, s kým se připravuješ? Mám svýho trenéra a budeme to spolu konzultovat, jak budeme pokračovat dál. Jedna taková otázka, která ti asi nemusí být příjemná. Bylo to zrušený z nějakého důvodu. Já to tady nechci rozebírat, ale chceš nám k tomu něco říct, nebo nechceš komentovat vůbec? Ano, komentuju to. Bylo to ze zdravotních důvodů, protože lékař uznal, že nejsem úplně ready. Bylo to jenom to, že jsi nebyl ready, nebo ještě tam hrálo roli něco jiného? Bohužel stále řešíme cukrovku a musí se to doléčit. Teď poslední otázka. Víme, že jsi trošku kontroverzní na sociálních sítích. Chystáš něco? Nějakou bombu, co nás můžeš trošku nalákat? Rozumíš mi? To, že byla spolupráce s Voltem, to jsme nikdo nečekali. Je tady něco novýho, čím nás dostaneš zpátky? Ale ještě to nebudu úplně prozrazovat, ale rozjíždím seriál, podcasty se známýma lidma. Chceš říct něco víc? První host třeba, nechceš nám prozradit tady exkluzivně do Viralifeu? Můžu prozradit, že to bude první, jako druhý host, kluz kamením. Super, my ti moc děkujeme a těšíme se a doufáme, že budeš na dalším kleši na 10. jubilejní. Já taky se těším na Brno.